A to má jenom 6 pivo, ty vole. Ne, já nejsem svobodnej, kámo. Pokud to dáme na svých foto, vole. Že chceš, abych ti šáhnu na péro? To byla sranda, jenom Jo, sranda, jo. Počkej! Jak sranda? Ty si říkáš, že jsi sranda, jo? Počkej, sranda, jo? Kámo, odsaď tě ty trapáci. Pojď si trapnej. Ale pojď mezi na střechu. Sedu na tebe, si bože nalej. Ne, sedu na tebe a budu si budeme mezi na střechu. Já budu cítit první strom. Odsaď Kety. Pojď, jak jsi řídil. Ne, já neskušám s tím nezněmej. Kety. Martina, jak jsi řídil. Martina, jak jsi řídil. Já to sedu. Vypadá tam kričet, ty vole. Martina, jak jsi řídil na styku. Ty jsi úplně magor, jo? Jedu! Vole! Martin! To je žádnej fake, Peggy. Ne, já chci řídit na střechu, pojď. Pojď řídit na střechu, pojď. Martine, nosák. Pojď řídit na střechu. Já nechci s tebou vztek. Ale já nechci steč, já chci na střechu s tebou. No, tam budeš dělat tím. Ne, ty budeš na střechu, já budu Ale řídit. policajti jdou za tebe. Co? Tak, vole. Tak, Já už dneska objímáš, vole. já tě mám rád. Já mě mačkáš, kámo, vole. Já mě mačkáš. To bude dobrý. Pojď, jdeme na střechu, jo? Příště, jo, Peggy? Tak sexuální. Peggy, spokoj, vole. Hej, to je stojí péro, normálně. To je péro! Ty vole, musí péro! Ne, čurák, vole. Nemá já. Máňa si šel vyhonit za rok, víš? No nějak! Že nechceš s ním, tak byl smutný. Na tebe makruje popelnice, vole. To je ona. Jo? Jdem? Chceš domů? Ne. Za ní? Ne! Kurva! Pojedem. Tam. Ty vlezeš na střechu a já budu řídit, jo? Jo? Ne, jedem na střechu. Jedem na střechu! Když on tam zahodil tu flašku s tou vodou. Cože? Jo. Jediná v té flašce otevření byla voda. Tak on ti to hodil na repráky asi. Kam jsi hodil, ty mohl? Na repráky do zádu. Pokud to bude víc jak 5 piv, vole. Jedem. Vole, ty jde na Volvo. Víš, co dva sedíš, Pegina? Jož. Je pochtal, tak. Jož, ty vole. Na střechu. Já budu na taková louči tady, vole. Pojď ke ty opíka. Jedem dělat bordel, Pojď, ty Vaňa, vole. Jsme vyfetovaný. Pojď, jedem. Do zádu. Ten už tak nebude. Já se vypoznám, jo? Já ti se připoutej, Joku. Hejka, vy pak ještě jdete. Ale já pak musím za dalším týpkem ho vezu pryč. Už jsem tam měl bejt, no. Asi takhle. Ale takový spojí. Tady je celá mokrá střecha. No, věřím tomu. Jsme vyfetovaný! Nežli už auta, ty čurá. To je veca, vole. To mě úplně jedno, vole. To bude veca brhelů, to je. Vole, nejsme stejně policajti s papírem a budu spíči. To bude asi tímní, vole. Tak když jste se to já řídím já, vole. Vidí já, vole. Já víc, ne, Když ale tady jednou si půlbeky povolil, to tady stojí často, tady si připravím. Já bych chtěl všechno. Ty jsi blázn. Ty vole, ty celou dobu. Ale napiš Honzo Týpkovi, že už jsme na cestě. Ne, ty celou dobu do mě děláš a prostě úplně, ty vole.
Čuješ, vole? Pekina je to v prdeli, jo. No, když jsem chtěl, tak ty si nechtěl, teď už nechci zase, já. No to vidíš, to si jako sračka, vole. Teď mě chci odmítli mě, teď odmítla jsem to služek, mě to bolelo, vole. Člověk bolelo! Že jsi mě odmítl. No, ty ti nejvíš, že já takhle na rohu. Už ne. No tak vidíš, ty vole, ty si sráč, ty vole. Já mám místo, teď mám báru, vole, to už mi napsala i značí, takže to máš. To Pekina bude, vole. Jdeme hotel. Čeho, jdeme rychle, vole. To pojede na YouTube, ti říkám. Ty to půjde dále. Jak pošli vodka? Jak si šukat? Ty nenadstoukal, ty tam zle, jak to takhle dělá. Jak si šukat? Já ušukáme do toho sejdu. Ty vole, ale já radši jdu. Víš ne, kámo, ale dík Martine a čau. Jo, Jo. nazdar, vole. Ušukám ti sejdu, ale bingo. Čuráci, vole. Čus. Co můj druhý pekerby? No počkej, kam jdeš? Domů tě vyzval. No nechci domů. Já musím za tím díkem přijít. A co s tím díkem? Sám, víš. Co jak sám? Tam s tím nevím, že to musím být sám, to nejde ani on do toho. Jdi do kundy, ty vole, jdi domů, ty vole. Tak můžete někde s Honzou počkat, ne? Nějaký hospodě si vážíš ten malý. Ty vole, já ti to půjdu špatné, vole. Já jdu na kokus nějak domů, víš? Jo? Že přišel u mě, vole. Tak nechceš počkat tam, Honzo? Tak jedeš na mí. No to jo, no, ale tak. Požrajím Pekinu. Doma bejt v něj. Že se pádá s matkou. Já, co bys dělal s mámou, to ty vole. Co děláš, vole, možná nebo co? Ty čurák, vole. Já jsi domů, ty vole, já jdu do auta spát. Tak počkej v autě a pak přijdu za tebou. No ale tak pošel autě, a ty pojedeš tam, nebo co? Já tam musím být sám, no, Honza jde domů. Teď na svůj domů. Ty šupák starý. Že ty máš klíče od auta, jo, ty Čeho by tu? to hlavně nikam nejezdí, vole. No, vole, ty klíčí se jet mým autem, víš. Jo? Jo. Já chci na střechu. Víš, je to koleč na střechu. Jo. Ty jsi tak šukézí. Vyskoč mokrát, vyskoč. Ty jsi tak šukézí, pejsek. Ale já bych to došel, a proč vyhodí domů? Už tě nemáš auto, ne? Jo, pojď. Tak budeš rychle, já musím, vole, zaplatit ještě musím napsat balík. Tak zdar Pekina. Jo? Jo, dobře. Čus? Zdar. Peky, máš cíko ještě? Tak není vidět.